A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj oblíbený přítel Zdeněk Polraj. Děkuji vám moc krát, to je vaše nová knížka, šéf, biografie, to je biografie, to není no kuchařka. Jo. Ale je to psaný formou kuchařky? Není. Není. Ne, tak to děkuji moc krát, tak to si s chutí přečtu. Prosím vás, já jsem rád, Zdeňku, že jste přišel, protože jsou drahý ty restaurace teďko. Zaplať pánbu. Jo? Jo. No pro vás určitě. Pro vás určitě. No takových 30% to hodilo, ne? To jo. Plus minus, co? Jo, někdy víc. No. Někdy víc. To člověk dojí a když zaplatí, tak si říká, tak si to tady ještě prohlídnu. No. Žejít na záchod, roztočit horkou vodu, rozsvítit. Užít si to. No ne, tak je to trošku to tak. Já vím, že tam jsou vstupy dražší taky a tak dále. Je to tak, no. Prosím vás, a jak je to teďko s těma pracovníma silama, kuchaři a tohle? To byl problém už předtím trošku, ne? Je problém vždycky byl a tentokrát nebo v současné době je to tak složitý, že to je ohrožený druh už jako dneska. No, že jo? No jasný. A se hrabe bílej nosorožec jako. Jo. Prosím vás, řekněte mi, když bych u vás třeba dělal jako, ucházel se o místo u vás v restauraci. No. No. Řekl bych, dobrý den, já jsem Honza, velmi rád bych tady pracoval. Ano. Čím bych začínal? Jakou prací? No, takhle, co byste chtěl za kvalifikaci? Já bych vám řekl, že shodou okolností žádnou nemám. Ale že jsem váš jako velký fanda a že strašně rád mám restaurace jo. A že umím zabrat. Jo. Že jsem docela zdravý, takže se nemusíte ničeho bát, umím se chovat, když tam budou hosti. Jo. Tak co byste mi nabít na začátku? Tak na začátek bychom vás zařadili asi někde jako v té hierarchii, někam asi do lejc. To znamená, že byste dělal takovýho třeba nějakýho runnera, což jsou takový ty lidi, který jenom pobíhají s těma platama, nosí to z místa na místo. No dobře, ale to by mě někdo učil, jak s tím chodit? Jo, no jasně. Jo. No jasný. A jak dlouho to by to trvalo? Samozřejmě, byste se nějak vypracoval, no tak jako, kdybyste projevil nějaký schopnosti, tak jako my jsme vás no tak jaký schopnosti můžu projevit? Tak třeba, jako, že byste ovládal nějaký jazyky, uměl byste se hezky chovat k lidem. No dobře, tak dělal byste čistě okolo sebe, měl byste po sobě... No, ale jak vy poznáte, že se chovám hezky k lidem? Já nevím, já to neumím popsat. My se na to podíváme a vidíme. Jo? No. No tak to já bych je počkejte, úplně... chtěl byste na plac nebo do kuchyně? No tak já bych chtěl nahoru postupně. Aha. Mně jedno, jestli kuchyní nebo placem. No tak v kuchyni jako musí být přece jenom trošku kvalifikovaný, ne? Tak taky jsou spousty lidí, kteří to dělají bez kvalifikace. No pokud byste mě nechal vařit, tak já vám vyčistím tu restauraci do týdne. Že můžete zahájit kompletní rekonstrukci. A vy jste nás hlídali na začátku. Ne, to je beznadějný. Je to beznadějný? To je beznadějný, no. Aha. To je beznadějný. Hele, já do dneška, já si někdy ráno dělám vejce, to je den, kdy mám chuť vařit, jo, jo. Kuchti. A to vejce rozsekávám nožem, protože mám takovej polorajchovský pocit. Jo. Že ho vezmu a rozseknu ho a pak si tou lžičkou to násilám na měkko vejce, na tom strojku. A to seknutí, já na to mám těžký nůž, protože tím mě to jde líp. Jasně. A když mám lehkej, tak to někdy končí masakrem. Jo. Ale i tak já se musím odhodlat, já jsem jako nervózní. Tak? Já si říkám, ne, neboj se, Honzo, neboj. Sekni. Ne, sekni do něj, až do něj to. A někdy stejně cestou zeslábnu a... A jen tak jako... A teď mi to vyteče do rukou a teď to takový. Takže já bych se do vaření nehrnul, ale... Takže v kuchyni bych asi neměl vůbec co dělat, ne? No, tak... Mají nádobí, ne? To byste mohl, ne? Vy nemáte stroje na to? Máme. Máte, tak proč bych to dělal já? No někdo to tam musí nastrkat ještě pořád. Nastrkat to umím. A vyndat. To taky umím a nenávidím to. No. To je ještě horší, než to tam nastrkat. Jo. Nastrkat je jako, že uklidíte, máte od toho bordelu to někde, no, ale... Vám to tam ty číšníci naházejí, že jo? Vy to musíte rozebrat, nastrkat to do toho mytí, tak.
té motivace k tomu, abyste se dostal na tu stranu těch číšníků, který házejí tomu, co meje, že jo. A to je ale jako tam bych super. Se mohl dostat jako potom mezi ty číšníky. My máme fakt u nás lidi, kteří začínali na těchto těch pracech jako no. U nárobí, uklízení a dneska běhají po place a fungují úplně 100%. Ne, tak to mě právě zajímá. No dobře, takže bych časem mohl běhat po place. Klidně. A mě to neuspokojuje jako. Kdybyste chtěl být kde? No, já bych chtěl být takovej šéf, to trošku zvolá, Jardo, tam. K tomu byste se musel v čase proběhat jako trošku. No, no, jasně. No, ale to určíte vy, že řeknete, hele, on za vás bude mít na povel, jo? Mm. No a kdybych já přišel, řekl bych Zdeňku, ono už jako je na čase, ne, abych taky tady měl nějakou... Jsme to museli zvážit, no, jestli už je to na čase nebo není, no, ještě. No, a jak by to tak mohlo trvat dlouho, kdyby to šlo hodně rychle? Od toho příchodu, no, neřekl bych teda... 5 let. 5 let, jo. Jo, tak to ne, na tohle život nemáme. Já budu 5 let kmitat a vy pak řeknete, dneska zkušebně si to vem na povel a zítra ti řeknu, jo. No, no tak oni ty lidi, kteří jsou na těchto pozicích, tak jako se tak často nestřídají nebo neměnějí. Neměnějí, to je pravda. Takže se vždycky musí počkat, než ta pozice bude volná, no. Až bude volná. No a prosím vás, jak je to teďko s tím vývojem té kuchyně? Já jsem si všiml, že, nebo je to možná nějaká moje fixace, mě v každý druhý, třetí restauraci upozorňují, že v tom je lanýž. Jo, to je dobrá zpráva, no. Na lanýžovi není nic špatného. No většinou cena je na něm blbá. Ale já lanýž tak nemiluju zase. Ale oni vždycky říkají, je v tom kousek lanýže, on je takovej, že ho nenajdete tam, ale... Jo. Má to vliv na cenu, což je patrný. No, ale mění se to nějak, vyvíjí se to nějak, ta gastronomie jako teďko? Má to nějaký vývoj? Myslím si, že se to hodně jako záleží na tom, v jaký úrovni, ale jako v té špičkové gastronomii se to hodně posunulo k takovému jako minimalismu. Je to takový hodně technický, jako jo. Hrozně složitý na přípravy. A už mám pocit občas, že je to tak složitý, že nedostanete ani teplý jídlo, jako, že než se to na ten talíř nandá, že to trvá hrozně dlouho. Teď jsou v módě, i když si myslím, že ta móda pomalunku ustupuje, jsou takový ty daný menu, že si vlastně ani nemůžete vybrat, že prostě přijdete na večeři, a je tam to... nějaká fixní cena, oni vám řeknou, co budete jíst a tak, no. To se dělá teďka hodně, no. Teď vám ukážu něco, to pro vás bude taková milá připomínka. Je to z roku 98. To vás potěší. Hezky. A jeho mateřskou scénou, bych řekl, je Radisson SAS Hotel Praha. Ano, už jsem se to naučil. Děkuji. Pane Zedku, já myslím, že můžeme rovnou k vašemu stolu, který jsme vám tady... No to nám stačí, to je rok 98. Jo. To jste byl takový plachej. Jo, jo. No. A to byl váš začátek televizi, ne? Já myslím, že to byla jedna z úplně prvních věcí. Ten pořad se točil v Řeporích, v Sokolovně a jmenovalo se to Prima vařečka, jestli si jo, to vybavuju. No, já jsem v té době byl šéf kuchařem Falkronu, si pamatuju dobře. A no, no dobře, ale už jste byl šéf kuchařem Falkronu? Byl, no. A jak jste se stal? Lítal jste po place nejdřív? Jo, ježišmarja, já jsem se naběhal. Jo. Facek, co jsem dostal v učení. Jo. No mraky, to víte, že jo. No ale dneska už to není tak učení, že jo? Nebo dneska nechodí často učňové, ne? Choděj, pořád někdy musí ty děti dělat nějakou praxi. Je to řemeslo, který se naučíte opakováním, takže musí dělat, no. Jo. No a jak je to s tou fluktuací? Odcházejí jako za lepším, nebo že jsou unavený? Třeba mě si stěžovala jedna paní hotelierka, že ty mladí jsou strašně brzo unavený. Jo, to známe, no. Jo? No, jasně. Tak jsem mladej teda. Tak jako, kdyby se to takhle měřilo, tak já taky, ale... A jasně, ale, je to pravda? Jsou tam kluci, který prostě třeba... My jsme tam měli teďka nějakýho mladýho, ten tam byl 2 dny a třetí den přišel a říká, to je strašně moc práce. Je to moc. Já jsem unavený, jako já. To je strašně moc práce, asi nějak... Já si vyberu něco jiného, kde se nemusí tolik dělat. No, byl groky. Jo. A ona zase říkala, že když už teda přijdou ráno na 8:30 v tom hotelu, tak v 16:30 říkají, že musí končit, že jsou psychicky i fyzicky na dně. To se děje často, no, teďka, bohužel. Jsou ty sněhové vločky, jak se jim říká. Zdá se. Jo. A je nějaký jídlo, který vy nesnášíte, jako který vy nejíte? Jako nějaký
Ani ne, já jim vlastně všecko. Jo? Jo. Ten rejžovej nákyp jsem kdysi nejet. Já jsem miloval jako dítě, ale nejet jsem to 30 let nebo 40. Jste to miloval jako, dítě? Jsem to měl strašně. To bylo jedno z mála, co jsem nejet. Jo, to jsem měl rád moc. Jo, jinak já jim taky úplně všechno. Takhle, ono záleží, kdy jdete jíst, jo? Jo. Stačí počkat hodinu a dáte si cokoliv, jako. Jasně. A já jim hlavně z hladu, takže to vlastně, to jako když jsem sám, tak to je taková trhanice, to je takový jako živelný moment. Jo. No, ale jsem velmi skromný, mě stačí opravdu. Základ je chleba s máslem, když jak jsem z nejhoršího venku. Tak jo. No. Dítě. A vy jste mi tam přinesl nějaký chleba, že jo? Přinesl jsem vám chleba z vaší pekárny, no. Abyste ho neodnes potom. Ne, ne, to se nestane. Ne, mě zarazilo, že jste ho nepřinesl sem. Jsem si říkal, on mi dá knížku, ale chleba si vezme asi zase potom. Já jsem přinesl moc věcí. A vy máte pekárnu svoji? Máme. Jo? Jo. A pečete všechno pečivo, jako? Děláme všechny chleby, světlej, tmavej, žitnej, pokáčů dělaj, krosanty. Ani neříkejte, já dostávám chuť na to. Všechny dezerty, jako dorty, všecko. Jo. A vaše paní je vám v tom nápomocná? Moje paní ne, ta má své starostí. Já vím. Ta se stará o svý koně pořád a o různý další věci, takže jo, ta si žije svým. A tu to nezajímá zase. A koukal jsem, co je nejhorší problém z hlediska toho vaření, když připravujete ty jídla, že třeba to, jak vymýšlíte to menu. Když tam chodí někdo každý den, tak kdy jako mu dojde dech s váma? To je dobrá otázka. My máme, musím říct, že máme několik věcí, které máme na menu 16 let a nehli jsme s tím. Jo. Jo. Takže to je starý kuchařský pořekadlo, že když to funguje, tak se do toho jako ne, ano. Tak to tam je svatý. Vítězná to je tam, zafixovaný. A pak my, když měníme to menu, což se stane třeba 3x, 4x za rok, tak obměníme třeba tak 30%. Jo? Kromě toho teda každý den připravujeme jednu polívku, jeden předkrm a tři hlavní chody jako na polední nabídku. No. Takže výběr tam nějaké je a samozřejmě nejsme zas žádný velký experimentátoři, snažíme se, aby ty věci, které jsou prostě populární, aby ty lidi vždycky dostali a tam je vždycky ten souboj mezi náma a těma kuchařema, protože ty kuchaři jsou otrávený z toho, že dělají 16 let telecí řízek, že jo, no. To přeženu. Ale já říkám, ty vole, tak když ty lidi tam přijdou, tak jim to prostě, když tam přijdou na řízek, tak jim ho musíš dát, že jo. Takže no, tak to je hospoda sedlá pro ty zákazníky a ne úplně pro ty zaměstnance, tak si vždycky o tom povídáme. A to jako zpěváci nechtějí zpívat svoje hity, že je všude chtějí. No, já si přitom myslím, že to je jako pro muzikanta, to musí být požehnání. Když ne, je to požehnání. Hit, který zná celý svět, ne, je to, myslím, že to dár. Jako, no. A tak ty chytřejší to dají, ale někteří říkají, já už nemůžu všude to chtějí, ale to je velký úspěch, když má hit. No jasný, to já si myslím, že pro umělce to musí být jako fakt jako... No s jídlem je to stejný, když máte hit s jídlem, tak je to stejný. Určitě jo, my jako prostě k tomu přistupujeme tak, že prostě, když to ty lidi chtějí, tak to musí dostat. Hele, stane se vám třeba, že kuchař je dobrý a najednou začne být horší. Taky se to stává. Jo. Často zatím vězejí různý... Zákulisní věci. No, někdy zatím vězejí nějaký návykový látky, že jo? Jo. Žoubej, když se v kuchyních jenom chlastávalo, to byly časy. Teďka je tam ta škála trochu širší. A často zatím bývá ženská. Třeba. Ženská. Jo, on je rozhozený a dává tam cibuli. To bejvá. Jo, často. Takže to jdete za tou ženskou rovnou, ne? No to ne, to si každý musí vyřešit sám, ale jako... Nebo jako tak ty vztahové věci, samozřejmě nikdo nejsme ze železa, tak si to ty lidi s sebou odnesou do té práce. No ale vám se daří a nás to těší. Jak vám rád chodím. Zdeněk Pohrajch. Děkuju.